Hezký den, vážení přátelé. Přesvědčení tvoří realitu jako přes kopírák. Přeneste svůj život od prostřednictví mistrovství tím, že vyzvednete tyto informace, které se dozvíte na této stránce. Jaké najdete přesvědčení, když se stišíte a jak se zbavit těch omezujících? Když se stišíte, najdete odpověď na jakoukoliv otázku. Najdete řešení většiny problémů. Najdete způsoby a kreativní přístupy, pokud budete schopni odejít jedno za pár dní do ústraní. Oprostit se od hluku a lomozu světa, stišit se a pozornost své mysli zaměřit směrem dovnitř místo ven. A také najdete přesvědčení, která vás omezují a která vás oddělují od vašich snů. Odhalte i vy tento báječný způsob, jak vždy najdete správnou cestu ke svému mistrovství a životu bez hranic. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek. Přeji vám hezký den.